Lidi, já jsem Lukáš a vítejte u dalšího videa z... Prostě videa... Hej, Méník! Méník! Já ho viděl, jak to mi koukl! Viděli jste to? A hrajeme Granny a jako rozhodli jsme si, že dneska to bude jakože hrát... Já to umět uvidím! Že to bude hrát in Herobrine 2.0 a já tam budu jen mluvit. Asi víte, proč to budu hrát jenom já, protože on z toho má... No, nejročný můj je prostě... Prostě se mu nelíbí, takhle. Ne, nemám rád hororovky moc, ale... Pokud si o tom něco myslíte, napište do komentářů, já mu to nepovím. Pš. Děkuju. Když tady bude 5 lajků, natočíme Evil, na teda Herobrine 2.0 natočí Evil na... Jako sorry, ale já když se koukám na to medvěda, medvěda se připomíná takovou sovičku. My když jsme byli ve školce, tak jsme měli focení. A tam prostě za stromem čuměla sova, oči otevřený a čuměla na vás. Mně se to nelíbilo. Ta sova prostě tady by čuměl a jako, ty se budeš hodit, jo? Ty máš dneskou košilku, jo? Já. A to stejně teď dělá ten medvěd. No nic, každopádně, extra loky si vypneme, protože nejsem... Music taky. Music jako teoreticky taky. A dám si tam easy, protože jsem to už chvilku nehrál, tak tam můžeme dát easy. Jako já to celkem hrál, jo, ale nejsem ještě dobrý, tak pro začátek můžeme dát easy. Nevím, čím uteču, prostě podle toho, co vypadne. Pamatujte si, že 10% gameplaye budu zalezlý ve skřínkách. No to asi ne, protože do skříněk moc nelezu. Ale budu v nich nejmít jednou za video. Když tohle je jedno celý video, ty si tam budeš ve skřínce jen jednou? Ne, já budu, budu tam nejmín jednou za video. Když tohle je jedno. Budu tam jednou za, budu tam minimálně jednou za video. Tam budu minimálně jednou za video. Kuky kuk! Babičko! Je někdo doma? Lidi, nám už se z toho, my jsme u Herobrine 2.0 hraje na mobilu taky Granny. A ona byla bagla na zahradě. A když utíká ten doma je hlavní. Ano, ale to je... A tak tam vidíte celá jen Slendrum, když ji probudíte. Tam jako jen toho ducha. Ale ona tam stála i Granny, která tam nemá vůbec co dělat. Jako... Ona byla na zahradě. A to jako ona byla na zahradě. Samozřejmě, když si zapnete praktik, tak to tam uvidíte i tak, jo? Protože jakože... Protože Granny je vypnutá, jo? Ale... Prostě byla na zahradě zase. Jo, a zapomněl jsem komentovat, našel jsem weaponky. A když jsem zalezu... Ty Vánoce, dáš mi 5 korun? No. Tak, omlouváme se, hlavně já se omlouvám, kamenky střih, prostě. Hrabě Drákula. Ano, naštíme nás Hrabě Drákula. Myslím, že to stopnou. Jo, on si chtěl dát kafe, no. Já, to je u mě každodenní rutina. Já si pozvu Hrabě Drákulu. A dá si s tím kafičko. Ahoj, Pinkers.
takže bla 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 bla. Já babičku měl rád to. Já chci tu stovku. Takže se tohle je magická síla. Abrakadabra. Já jsem zalezlej v tomhle, jo, protože já nemám rád. Babička je hodna mě. Já tady prostě jenom prolejzem a snažím se něco hádit, jo. Nemáme nic proti babičkám, jo, to má být jen sranda na tuhle hru. Prostě to je Granny, to se budeme říkat. To neberte jako urážku na vaše babičky, jo, to je jenom... To si děláme stranu s týhle. Jsme jediný youtuber, ze kterých reálně musí říct. Že nemyslíme tím jejich babičky, ale jako jenom tuhle babičku. Jsi jediný youtuber, který to při svém gameplay řekl. Já jsem udělal zvouček. Asi jediný. A další. Na kus brokovnice. Babičko! Vstávej z ní postele, ty lenochu! Dej mi kakao! Nedám! Babi? To kakao chci stále. Já jako nechci chodit dál, protože já vím, že i hned jak tam půjdu, tak ona na mě... Kluk! Tak nějak, jako ten Méďa. Jsem udělal tolik zvoučku. Abi! Babičko! Babičko! Co když to hodím na zem? No ale to nenajdu zase tu. Zaber to. A já teďko nenajdu tu šepku. Aj, babi. Tak to jinak. Babi! Babi! Dej mi to kakao! Že si přinesla to kakao? Babi! Přines mi to kakao? Okolo stola, lala. Dej mi toho kakao. Já chci kakao. Bombeka po práci. Ještě žádnou nemám. Samozřejmě, když se budou těch 5 lajků. Mimochodem, v tomhle videu, až v cítí nebo na svou tepu, tak budeme dělat experimenty o benzín. Je, to je brána, to je tvůj brácha. To je tvůj kámo, to je tvůj brána. Pejskové se koušou, ale žádný není zlý, jenom mlátí do Lukáše slepou holí. Cože? Nejvíc ryb na tom je, že to je pravda. Skvěl, já jsem přinesl benzín a řekl jsem si, že ho načepuju, ale já nemám do čeho. Okolo stola, lala. A Granny už tady dávala pasti. Možná se to nevěděl, protože já se na to ani nedíval, já jsem jenom... Natáčíme vůbec? No, natáčíme. No, to je byl fame, kdybych zjistil, že ne. A to bych dělal, že jsem mluvil do blba. Do blba? Já to dělám každý den. Nebo aspoň týdny, kdy se bavím s tebou. Já vím. Já to byl moc originální joke. Ha, ha. Ha. A to byl nejhorší vtip. Si myslíš si, že to lano, kterým vytahuju tu studnu, tak to lano prostě požírá ten velký kus lana a vůbec nikam nedávám, on to prostě požere.
Kladivou, to chce s ním praštit o hlavu. Krabice. A už tě nezajde. Mě nezajde. Já jsem říkal, že 10% je. Ale píču, tohle je snáh. Jdu praštit 20, tohle není skřínka. Takový chvíli. To říkám. Proč jsem musíl na to, že budu na nic společného? Já taky. No to je krásná babička. Je to tvoje ruky? No, ne. Moje je máme. Nekecej, ne? Ale oni tady nepovím. No tvoje je asi ho rozhodně ještě. To byl joke, jo? Nic proti, bývá byste. Kuky kuk! Babičko, dáš si to kakou? Dáš si to kakou? Babička, ale to je to. To je speciální kudí. Babu. Je to... Pavou. Nebude pro pavou lepší, jo? Ale já na ní budu hodný, já si dojdu pokusy. Taky jsem tak starý. Je mi 5, mám mentální poruchu, ale hraju si schopku. Smrdí to tady. To jste neviděli? Buď na ruči pokračování, nebo Evil Nam. Ale spíš ten Evil Nam. To se rozhodnete vy. To mi nevíš, že jsem tak blbej, nebo se do toho nechám chytit? Haha. Mě jste neviděli. Nebyste do komentářů, to je pokračování Grimmy. Nic jste nevěděli, vůbec jsem to neudělal. Na schvál, protože jsem si chtěl udělat zranu. Ty jsi to udělal na schvál? Možná. Ale jdu se zabavit. Než tu chvilku. Je tak zabavení, Herobrine 2.0. A mě zajímá, jestli mi ta Granny dala na nohy 4 kovový koule, že nemůžu skákat. Nemůžu dělat hezký breakdance. Ne, pardon, ne breakdance, broken dance. A já pak nechám pustit, nemůžu to skákat. Kukikuk! Babi? Ahoj, babi! Já si myslel, že už je prý. Tak, Tomáš se tu že zmínit o tu drogu, dílere. Já tě to díme! No právě, Tomáš za to. A neříkej mi furt babi. Epoxy! Počkej, já udělám zvouček. Bych jí nasral. Já už vím, kde jsi. Že nejsi tak blbá, když jsem semka hodil vázu, kurda. Já nejsem tak blbá, ale dám ti sem pastičku. Mě děláš prdel. Ne. Tady se, vole!
Ale dala jsem ti sem pastičku, doufám, že se ti bude líbit. Bude! Ať si do ní šlápneš, že jo? Dílere, já chci tu drogu, jasný. Pardon, tohle jste neviděli? Nevidím. Tak, dílere. Užij si svůj past. A teď otevřu tu skřínku. Já jich chci naštvat. Dílere, kde máš tu drogu? Já chci drogu. Smrdí ti zuby. Já chci drogu. Smíješ se jako kráva. Já chci drogu. No nic, asi už půjde na ty experimenty, ale kašlem se na to. Say bye, loděvu. Už se zrovna vracelo. No nic, uděláme si experimentíky bez Granny. Jako první bych zkusil zmrazit pavoučíka Boba. A dej si bez Granny, ne? Co? Jo, už jsem bez Granny. Dáme si extra zámky. A tě sranda. Teď budeme mrazit Boba. No, jen mrazit Boba. Ale připravím si i brokovnici, abych potom do něho mohl vystřelit. A nevystřelíš náhodou třeba do vrány? Ne, zkusíme v ránu uspat, jestli to jde. Nebo počkej, zkusím po vráně hodit pepřový sprej. No, zkusím oslepit pepsákem. Co? Zkusím tím pepsákem oslepit. Jo, počkat, já to řekl obracit, já jsem chtěl myslet, jako, že to pojď vystříknet. A hodíme po ní. Takže budu se navat další vybavení. A za brzem se určitě ještě kouknem i za Bobem. Jo, za brzem se koukneme. Zkusíme brda uspat. Ale já jsem ještě nikdy neskoušel uspat pavoučka. Jako určitě do něho hodně lidí zkoušelo vystřelit brokovnicí, to bez pochyb. Ale kolik z vás se po něm zkusilo vystřelit kuší s uspávačkou? Pavouka vystřelit uspávačkou z kuše. Já jsem... Páni, já jsem to auto... hodně věcí. Já jsem schodil hodně věcí, dvě. No, možná tři. Ne, že skoro nikdy tam nic psát nemusíte, vlastně no, teď, ale prostě teď, takže jsem vás poprosil, abyste napsali tři věci. Jo. Co si o mě myslíte? Ale jestli... Další bylo, jestli jste zkoušeli s tý, na toho pavoučka tou uspávačkou. Já ji budu plývat elektřinu, haha. A dál jsme, co jsme ještě chtěli? No, já si vzpomenu. No. Bude to chvilku trvat. Mozek je pomalý. No nic, tak já se s váma uvidím, až seženu další věci. Tak čus. Zatím. Ukaž, já to omylám. Tak teď, čus. Ahoj! Tady někdo spustil rádio, nebo co? Můžu se zeptat, kdo to je? To je ta na portrétu. Co? To je ta na portrétu. A kdo je to z Grinny rodiny? Myslím, že to je... Granny. Myslím, ale nevím, ale byla... Já v tom nejsem expert, takže... Ale byla ukřižována na zdi. Protože jí Granny zabila. Jako nebo... Co? Aspoň si to myslím, protože... My o tom skoro nic nevíme. Já o tom nic nevím. Já o tom něco vím, jako, ale málo.
Ten týpek, co to byl ale před náma, to je udělal pěkný bordel, to vám povím. Jo, ještě jsme chtěli, abyste napsali, jestli chcete Ivana nebo pokračování Granny. No nic, stále jsem ale nenašel kus brokovnice poslední, co potřebuju. Tak to je ryb. Tak se uvidíme zase. Za chvilku. Točíme, točíme, točíme do kola. Točíme do kola, okolo stola, lala. Budro, bučila. Do kola, okolo stola, lala. Lala. Tady to je médik, který nás na začátku čuměl. Já ho tady za trest hodím a přijdu si pro něj až potom. Vědím. My jsme tady, omlouváme se za menší střih, ale... Někde jsem ryzeto. Jednou se omlouváme za ten střih, prostě jsme měli takový menší problémy a byl i další střih. Problém! Musíka! Každopádně za chvilku. Budete mít malinký překvapení. Můžeme se naším kamarádem, který musela spout v rámě. No ale to už si vidíte, až po střehu. Ne, my už vlastně tady ustřehovat nemusím. Vráno! Jaký máš názor na Lukáška? 16. světý! 2008! Narodil se Lukáš a byl to asi osud. 0 IQ, skoro 90 kilo. Divím se, že z něho ještě něco zbylo. Ale já mám 180. Pardon, 180. Záleží na tom. Jo. I tak si byl kulička. Dneska jsem měla žádné špatné kuličky v ráno. Já jsem ta největší kulička na světě! Doufám, že se vám divadlo líbilo. To jsme zde nějakou trénovali, jak jsme jedli. No, my jsme totiž jedli, no. Jsme tady. S vránou. Každopádně. Je taková sranda, ale si se tady můžu dělat něco toho nadmenší sandička. A rovno jsme se otestovali, jestli se dá vráno za výbrokovnicí. No to víte, my jsme ji chtěli ale uspat tou kuší, ale já vám k tomu rovnou něco povím. Nejde uspat kuší. Už jsem to zkoušel, ale nejde uspat kuší. To já nebudím. Já nebudu dát určitě. Cítím tu svého medvídka. Vypadni, ujetej medvídku. Už tady nejsou dva medvídku. Každopádně my musíme ještě najít klíč od téhle místnosti. Už tady máme všechno přichystané. Takhle. No nic, tak se uvidíme. To byl tak mástink. To jste si zase už všimli. Ach jojo. Oh!
se to nepovedlo. Jo. Taky jste si všimli? Jo. No nic, vezmu uspávačku a půjdem ho uspat. A nejdřív se ho zeptáme, jaký má na mě názor. Samozřejmě, že. No nic, půjdeme. Právě jsem zjistil, že pavoučík Ernest nejde zmrazit. Tebo? Táp, ne, pardon, já mu říkám. Já neřekla, je tady pavouček Bob. Pavoučku Bobe? Co je? Chci tvůj názor na mě. Jo. 16.4. To už jsme slyšeli. Jo. A vy jste byli u vrány. Ano. Líbila se jí brokovnice. A můžu tě o něco poprosit? Ne, co je, vole? Ne, mluví tak světovaný metalový hudebník. Jo, aha. Co to cítím? Jedin masičko. A chtěl bych tu odpověď ve formě básničky. Jo, dobrá. Dvoumetrová potvora... Ale dáš mi to maso. Tak jo. Dvoumetrová potvora vkročila nám do dvora. Asi už nám nevkročí, má totiž motyku v obočí. A že to není nikdy motýka, že ne? To si jenom myslíš. Prosím. Ne, já mu to maso nedám. Já mu to maso. Nedám ti to maso. Dej mi to maso. Dej mi. Dej mi maso. Nedám. Uvědomuji se, že jsi celkem v háji, protože ta tvoje kulka odletěla k té pavučině. Jo. A že se budeš muset dojít pro novou? Jo. Takže se uvidíme po střihu. No. Mám pavoučku. Že já si to, když dovolíš, takhle semka vystřelím. Proto ho nevím řešit jednoduším způsobem. Pavoučku Bobe. No nic, teď se pokusíme utíct a pak asi tohle video už ukončíme, no, takže my se vám ozveme, až budeme utíkat, takže... Zatím, mrtvým pavoučím Ernestem. Nebudeme, omlouváme se, že jsme mu řekli Ernest, my... Furt. My se tady koukáme na jednoho youtubera, jo, a... A tam se někdo jmenuje Ernest. Pavouč. No tak, necháme to. No nic, za ten útěk jsme se vykašlali, takže... My jsme to už ukončili, protože... To je natáčíme půl hoďku, tak teď jedna tak nějak. No, večer. Půl hoďku ještě ne. Hele, až bude půl hoďka, tohle video bude mít přesně půl hoďky. Takže jo, nebo přesně ne, aspoň, no. Mělo by to být přesně úplně. Každopádně, my už se s váma asi začneme loučit. Takže si... Takže ještě jednou se omlouváme, že se to stalo, že jsme ho nazvali pavouček Ernest, protože... Každopádně, čus.